Tohle jsem já a jak si můžete všimnout, tak jsem zase v astronautském obleku. Dneska jsem totiž přistál na Marsu a pokusím se tady přežít 24 hodin. Povede se mi to? To zjistíte ve dnešním videu. Ty kráso, mrkněte se na to, jsme tady na Marsu, tyjo. Máme tady tuhle tu cool raketu. Tamhle je země koule nahoře. Koukejte na ní, jak je pěkná, tyjo. A co to? Řekl bych, že to bude nějaký měsíc. A lítá teda strašně rychle. A teď jsem si všiml, že tady máme zase bednu. Tak co tady máme? Sousedův dub. OK, to se bude hodit, sousedův dub. Králík od babičky, tak ten je nejlepší, že? Krumpáč samozřejmě. A Fiantiškova sekýka, no jasně. Tak hned se cítím v bezpečí. Pak tady máme nějaký rejč, dalekohled. Samozřejmě hlínu, protože jako bez tý bych se necítil jak doma, i když tady úplně doma nejsem. Tak první musím udělat klasický test gravitace. Přijde mi, že skáču trošku méně než minule na tom měsíci. Chtělo by to se tady nejdřív rozhlídnout pořádně, protože samozřejmě Mars je hrozně pustý a těžko říct, co tady bude. A vůbec teda nevím, jak tady dokážem přežít 24 hodin, protože to bude extrém. Vylezem zase tady někam nahoru. Ježiš, ten měsíc jak lítá, to je hrůza. Co pak tady máme? V okolí to je dost pustý teda. OK, nějaký díry. Tak ukaž, co tady skrýváš, Marzíku. Wow, tamhle to vypadá, že je nějaká propast. Tam bych se šel určitě kouknout. Musím mít samozřejmě v ruce Františkovu sekírku, protože bez toho bych se cítil hrozně špatně tady. Bůh ví, co na nás vyskočí. Co pak to tady máme? Mars písek. To já, kdybych chtěl mít pískoviště ze všech různých planet, tyjo. Musím říct, že ten Mars vypadá teda krásně na povrchu. Je mnohem hezčí než měsíc. Co pak tady máme? Ježiš, to je hrozně... Tamhle je voda? Takže vlastně na Marsu je voda. To víme. Wow, koukejte na to. Tam je normálně dole tráva. Hlavně tam nespadni do disku. Hlavně tam nespadni do disku. Wow. Co to? Co to je? Tak teď nevím úplně, jestli se mi na něj chce jít. Samozřejmě mám tady Františkovou sekírku, takže si připadám hnedka víc v bezpečí, ale je dost nabroušená, abych sundal tamhle tu příšeru. To ty seš fakt nechutnej, kámo. Ty kráso, já se hlavně bojím, že spadnu nebo něco, ale hrozně mě zajímá, jak útočí a takovýhle věci, protože přece jenom tam ten týpek na tom měsíci jsem si myslel, že bude třeba nablízko a začal po mně plivat, což byla trošku podpásovka, takže jako jsem zvědavý na tohohle fréra. Já nevím, jak moc velký mám fall damage, když spadnu z takovýhle vejšky, protože přece jenom ta gravitace tady... Ty kráso, tak to mi ubralo ale hodně. A tady je další? Jako chlapi, docela se vás bojím, musím se tady posílit králíkem od babičky, protože samozřejmě ten je úplně nejlepší, že jo? Fiantišku, dej mi svou sílu. Tak pojď, budeš plivat? Ne, nejde na blízko, ježiš, ten je rychlej. Ale naštěstí ho docela od sebe odhazuju. OK, po něm. Fiantišku, děkuju ti. Kdyby si takhle nenabijou sil, tak to nedám prostě. Padnu z něj teda slime ball, což je důležitý, to si dáme doma do nějakého vědeckého centra. Co ty tady zaseklej v rouře? To by bych mohl dát bídu víc, ne? Au, neby mě. Tady máš. Tak, poberem všechno. To, co to je? Za průrvu tam. Tam nejdem. Ještě bychom se tam zasekli. A já teda nevím jak vás, ale mě hrozně zajímá, co je tamhle dole. Tamhle to vypadá, že je nějaká voda, nějaký. Těžko říct. Au! Kámo, ty jsi úplně zbláznil. Takovou podpásovku. Spadni. To máš za to. Karma. Nazdar. Čus. Ty krásu, no tak teď jsem se třeba strašně lek. Málem jsem měl v gatích, hoši, málem jsem měl v gatích, jako. No, počkej, no možná tam mám. Ty krásy, tyhle ty mimozemštěni, ty mi dávají zabrat. Člověk o nich vůbec neví, oni nevydávají žádný zvuky. Jenom když je bijete, tak trošku křičej, jinak nic. Ty krása, tady je takový zeleně. Koukejte, jak to je krásný. Stromečky, všechno možný tady je. Wow. Wow. Tak Mars je fakt epický, tady bych si klidně postavil nějakou vilu pořádnou letní, tyjo. Musíme si dávat pozor, kam šlapem, protože nerad bych někde skončil, tyjo, zaseklý v Marsu podlaze nebo tak něco. Takový jezírka tady, tyjo. Máte tady něco vzácného, na rozdíl od měsíce, kde byl ten debilní Sejra? Vypadá to, že ne, tyjo. Že nejvzácnější věc na Marsu, co tady je, tak je voda?
Wow, tak jsem se konečně dostal na povrch a tamhle už zapadá slunko. Já se trošku bojím upřímně, co tady bude v noci. Doufám, že tady na mě nevyběhnou nějaká rodina těch týpků, co jsem zabil. Že by se na mě trochu spravili chuť nebo tak. Wow. Ježiš, koukejte, jak vypadá ten západ toho slunka, jak je to modrý. No tak to je hrozně epický. Ok, já tady tasím fiantiškou sekýku, protože tohle nebude pědel, kucí. Tohle nebude vůbec sranda. Já se trošku bojím, aby tady na mě nevyběhla nějaká armáda, tyjo, mimozemšťanů úplně. A tamhle už jeden je dole. Ajajaj. A tamhle druhej, ajajaj. Ajajaj. Ajajajajaj. Já se bojím, já se hodně bojím. Vy jste fakt nechutný. Ok, ještě, že tady máme tenhle rage. Tamhle další, je. Yeah. A tímhle rejčem my tady vykopem základy a postavíme si tady nějaký pořádný barák, aspoň na noc. Protože za prvý chci být cool a říct, že mám prostě barák na Marsu, ale za druhý fakt se tady nepřipadám dobře. A mám pocit, že by mě to stálo život. A já prostě musím vydržet do rána, abych tady byl aspoň 24 hodin. No nic, sousedu v dub, uděláme si z něj podlahu pořádnou. Tak, pořádný prkna na zem, jak na země kouly, no jasně. Tak, kolem dokola. Tyjo, ty jsi fakt blízko, kámo. Ajajaj. Uděláme si takhle kolem dokola aspoň. Já když tak na to koukám, tak mi jako chybí jaksi materiál. Ajajaj. A, on někam zmizel. Ajajaj. No nic, hlíno, je tvůj čas asi. Ježiš, on tam furt je. Hlíno, je tvůj čas. Musíš nám udělat střechu, co kdyby přišla nějaká Mars písečná bouře. Nebo něco takového. A ještě tady zaděláme vchod. A máme tady nějaký provizorní baráček, protože v noci na Marsu fakt venku bejt nechci. Vezmu pro jistotu do ruky Františkovu sekýku a budem tady takhle číhat u okna, kdyby náhodou, ale snad to bude dobrý. Tak už jsem jenom v tomhle epickém baráčku čekal, než vyjde slunce, abych se zas cítil trochu bezpečnějc. A nějakým způsobem jsem se dožil dalšího dne. OK, vypadá to, že slunko je venku. Už je další den. Musíme si vzít samozřejmě hlínu s sebou, aby nám připomínala vůni domova. Ještě nám zbylo docela dost králíka od babičky. Nic, frajere, ale ty jdeš prostě, pojď sem. Vytáhnu na to je fiantiškovu se... No jasně, že se bojí fiantiškovy sekýky. No tak to je jasný, kuci. Co ty, bojí se fiantiška? Vypadá to, že ne, kámo. Tak pojď. Bum. Pojď sem. Bum. Tady máš plesk. Tak. OK, tady to vypadá, že jsou jenom další mimozemšťani a že dole vůbec nic není. Ale naštěstí už je ráno, takže naše 24-hodinová challenge končí. Tak jo lidi, já už jsem tady zpátky u rakety. A teď už by já jenom vzít tady tu vlajku a zapíchnout jí do země. A říct, že jsme vydrželi na Marsu 24 hodin a jsme největší borci. Samozřejmě. Takže nezapomeň dát odběr a like a my tady letíme zpátky na zem. Doufám, že můj pes zatím moc nevochcel zahrádku. Zlítáváme pomalu a letíme. Konečně domů, tyjo. V tom obleku se mi fakt chtělo na záchod už. Wow, už jsme tady v nějakém modulu a letíme směrem k zemi. Už se fakt těším, až si dám pořádný kuře nebo něco takového. Tyjo, tohle to je fakt epic.